Ahoj, vítejte pod lupou. Já jsem Káča a miluji skincare a dekorativku. Dneska jsem tady, jak vidíte, nenalíčená, po delší době jdu za váma s líčením a jak už jsem avizovala, bude se jednat o líčení s novýma produktama ze Sephory. Nejsou to všechno úplně novinky, ale jsou to prostě nový produkty v mojí sbírce a dneska si je spolu otestujeme. Já jsem vám i dávala na Instagramu možnost vybrat mi nějaký produkty, které dneska budu používat a zároveň jsem vám na Instagramu dávala i otázky na mě a dáme si dneska nějaký Q&A, protože jsem ho ještě nedělala. Takže pokud by vás tenhle formát videa bavil, určitě mi napište do komentářů, buď rovnou nějaký otázky na mě, anebo jestli chcete podobný formát udělat i do budoucna. Jdeme se líčit. Co se týká podkladové báze, tak jste mi na Instagramu vybrali Milk Hydro Grip a já tuto bázi znám, akorát ji mám doma v miniaturce, takže já budu používat dneska tu miniaturku, když ji potřebuju, tak otevřu nový balení a budu ji normálně nanášet prstama. Jedná se o hydratační bázi, která je taková gelová, v podstatě zajišťuje to, že se ten make-up na tu pokožku v podstatě přilepí, ale zároveň ta báze i krásně hydratuje, to znamená, že ta pokožka je taková hezká, vyživená, napumpovaná a není vysušená, tudíž na ní ten make-up potom vypadá hezky a díl drží. Každopádně věřím tomu, že ne každý chce dávat za bázi pod make-up takový peníze a já mám doma jeden naprosto fantastický dupe a je to od NYXu, ten jejich populární Plump Right Back z elektrolity. To znamená, že pokud byste chtěli v podstatě tady ten primer, ale nechce se vám do něj tolik investovat, tak určitě můžete úplně v klidu šáhnout po tomhle. Pojďme na make-up a make-up, který dneska budu používat a který jste mi vybrali na Instagramu vy, tak je od Fenty Beauty Ease Drop Mamov odstínu 2. A vůbec netuším, jestli mi sedne odstín. Já jsem se snažila vybírat ten odstín podle stránek, jak se jmenují, Foundation. Jsou to takové ty stránky, kam dáte nějaký odstíny make-upu, který doma máte a sedí vám a oni vám k tomu vyberou vhodný odstín make-upu, který si chcete koupit a furt mi vycházela jednička. Ale když jsem se dívala na YouTubeový videa na ostatní blogerky, tak ta jednička je úplně bílá, takže jsem si vzala dvojku, snad to nebude moc tmavý na mě. A já přemýšlím, jak to jako naaplikovat a asi to udělám takhle. A pojďme na otázky. První otázka je, Katy, zajímá mě, zda své mamce kupuješ či doporučuješ kosmetiku a případně jakou? To je dobrá otázka, protože já jsem ze začátku mamce dávala produkty, které mě nesedly a to proto, že moje mamka má pleť úplně bezproblémovou, ale taky suší, normální až suší, jako mám já. Takže jsem jí dávala produkty, který mě nesedly kvůli tomu, že třeba obsahovaly parfemaci a mě to dráždilo a podobně. No a mamka z toho vždycky měla radost, ale používala to tak, že třeba naposled, ona odebírá taky beauty boxy, jo. Třeba naposled jsme tam měli noční masku, ale jako self-tan, to znamená samoopalovací. No a máma si myslela, že to je krém, takže si prostě dala strašnou hromadu té masky, napatlala si to na obličej, ráno se zbudila úplně oranžová. Nebo já jí dám tonikum, protože mi prostě nesedlo, říkám, Helena, tady máš toner, prostě používá se to počištění na hydrataci pokožky, plác a ona to prostě používá jako micelárku a odličuje se tím. Takže mojí mamce nemá moc smysl takhle něco vybírat a do něčeho jí nutit. Já ani nejsem zastánce toho, že prostě pokud ten člověk k tomu vyloženě neinklinuje, tak nemá cenu toho člověka nějak měnit, jenom protože se v tom oboru nějak jako zajímám. Každopádně moje mamka si ráda dává prostě krém, jako zakončuje, odličuje se normálně a zakončí péči krémem, takže já jí často dávám krémy. Ale zase, když jí něco dám, tak ona prostě nejdřív vypotřebuje ty, co má doma v zásobě a než se dostane k tomu mýmu, tak je skoro po záruce, takže dávám, ale sporadicky. Vím, že to jako nemá moc smysl, ale samozřejmě jsem se snažila nejdřív ty věci, kterými nesedějí, dávat prostě mamce a udělat radostí, ale jak říkám, nemá cenu
někoho nutit k něčemu, k čemu nemá úplně až takový cit. To krytí u tohohle make-upu je spíš minimální, takže já jsem si ho ještě malinko navrstvila a budu ho zapracovávat hubkou. Přece jenom ten efekt tou houbičkou se mi prostě líbí víc, ale kdybych to jenom přeběhla hubkou, tak bych asi sebrala z té pleti v podstatě veškerý to krytí. Takže já jenom jako takhle rychle přeběhnu celý ten obličej ještě houbičkou. Pojďme na korektor a korektor, který nutně musím vyzkoušet, tak je Tarte Shape Tape. Asi je každému jasný proč, je to prostě ikonický produkt a i já ho musím vyzkoušet. Mám ho v odstínu 12N Fair Neutral a budu ho zapracovávat hubkou. A pojďme ještě na další otázku. Chtěla bys vytvořit vlastní produkt a co by to bylo? To je dobrá otázka. Já jsem dřív chtěla mít svoji skincare značku a fakt jsem chtěla, to má velký aplikátor, chtěla jsem mít svoji skincare značku, nicméně jak se dlouho o skincare zajímám, tak v posledních letech má už svoji skincare značku asi úplně každej a už mi ani nepřijde, že by ty značky přicházely s něčím novým, spíš mi to přijde tak, že skincare je dneska moderní a tak podle mě chce každej udělat svoje produkty a v podstatě zbohatnout na tom, aniž by přišli s něčím novým. Dost se to všechno opakuje a tak už mi to nepřijde aktuální. Takže od skincare značky jsem upustila. Bylo by podle mě zajímavý spolupracovat. Ty bláho, to je krycí. No, takže asi by bylo zajímavý třeba spolupracovat s nějakou značkou a podílet se na vývoji nějakých produktů. To by mě určitě bavilo. Co se týká dekorativky, tam asi ani ne. Mě by možná bavilo, když už tak dávat třeba dohromady make-upy. Hrozně by mě zajímalo, jak se ty make-upy vyrábějí a tak. Ale co se týká toho, že bych chtěla vybírat, já nevím, stíny a skládat paletky, asi úplně ne, protože mě sice líčení baví, ale nemám úplně pro barvy cit, já neumím kreslit, takže to si myslím, že by asi úplně nefungovalo. Takže ve výsledku asi spíš ta skincare a upřímně si myslím, že ani než tak něco svýho, tak klidně by mi stačilo být součástí nějaký laboratoře nebo nějakého toho vývojového vývojářského týmu a podívat se na to a být součástí toho, jak se vlastně nějaký produkt vyrábí. Je mi úplně jedno, jaký by to byl produkt, ale prostě od té úplně počáteční nějaký myšlenky až po tu konečnou, až po to konečné naplnění do nějakého toho daného kelímku, no. To by mě hodně zajímalo, jak to vůbec probíhá, jak se to testuje a podobně. Pojďme pudrovat. Pudr, který jsem si vybrala, tak je Natasha Denona Invisible HD Face Powder v odstínu 01 Light Medium. A pojďme na další otázku. A tady mám v podstatě otázky 3. Kolik ti je, jaká je tvá profese a kde žiješ? Oční okolí budu asi fixovat labutinkou. Zkusíme, jestli to nebude moc vysušovat. A taky zjistíme, jak moc je otěru odolný ten make-up a korektor. No, tady mi přijde, že jsem si i na tom nose trošku to make-upu nebo korektoru sebrala. Tak kolik mi je? No. Je mi 32. Bude mi 33, Kristova léta. A je to hrozný, jak to letí. Protože vždycky, když se mě někdo zeptá, kolik mi je, tak mu řeknu 31. Vůbec nejsem schopná se nějak jako smířit s tím, že už mi ani těch 31 není. A upřímně musím vždycky přemýšlet, když se mě někdo zeptá, jestli 31 nebo 32. 33 se bude dobře pamatovat. Ale je to teda děsný. Já jsem pořád tak nějak zamrzla v těch 20. V těch 20, ale 30 to už... S tím už spokojená moc nejsem. Beru štětec. Já si ještě takhle přejedu víčka a trošku rozblendím pory. Další dotaz byl, jaká je má profese. A já jsem studovala střední školu bankovnictví, normálně obchodku.
chtěla jsem být novinářka, takže jsem nastoupila na vyšší odbornou školu na žurnalistiku. Tam mě chytla patologie a ohledání místa činu. Vlastně před příjezdem policie, co si můžou novináři a nemůžou dovolit. A vlastně už dlouhou dobu by byl můj sen dělat nějaký takový ty soudní znalce nebo patolog by mě bavil. Je to asi ujetý, ale mě by to bavilo. A nebo prostě cokoliv, co se týká kriminologie, protože mě strašně baví celkově jako kriminalistika a nějaký opravdový zločiny, vraždy a tak. Takže asi cokoliv v tomhle oboru. Co se týká mojí profese ovšem, já jsem nedostudovala tu výšku, protože jsem už bydlela sama, od 18 bydlím sama a prostě jsem nezvládala se nějak uživit a ještě stihnout studovat, protože vyšší škola spadá pod střední školy a máte dovoleno tam jít jenom asi 25% absence, není to jak na výšce, že si chodíte, kdy chcete, takže já jsem nezvládala přitom pracovat a uživit se, takže jsem se na to vykašlala, odešla jsem a tehdy potřeboval táta pomoc ve firmě, takže jsem k němu nastoupila a dělala jsem přijímacího technika v autosalonu v autorizovaném servisu Opel a Chevrolet a tam jsem zůstala 6 let, než jsem odešla na mateřskou, nebo 7 skoro. A na mateřský jsem byla přes 3 roky a teďko jsem se vrátila zpátky tam, ale s tím, že abych mohla točit, tak chodím do práce jenom na zkrácený úvazek od 8 do 3 a chodím jenom pondělí, středa a pátek. Pojďme bronzovat a na bronzování jste mi vybrali tuto paletku od Too Faced, je to Nature Face a ta obsahuje rozjasňovače, tvářenku i bronzery. Vevnitř vypadá teda takhle a dneska budeme používat v podstatě jenom tuhle paletku na celou pleťovku. Já budu používat asi bronzer Pink Sand. On je totiž takovej dočervená. A mě by teda fakt zajímalo, jak bude vypadat na mý pleti. Já akorát přemýšlím, jaký štětec. Asi si vezmu takovejhle skosenej. No a pojďme pokračovat otázkou. To znamená, že teda teďkon chodím na 3 dny v týdnu pomáhat tátovi zpátky do firmy, kde dělám garance, to znamená nějaký garanční opravy na auta v záruce, dělám i na kase, dělám i na příjmu, je to takový, že tím, jak jsem tam byla roky, tak v podstatě umím všechno, takže všechno a nic. Takže i v podstatě obstarávám, já nevím, práci na dílně, aby kluci dělali, co mají a tak. No a není to ale job, u kterého chci zůstat. Točím dvakrát v týdnu, což na to bohatě mi stačí úterý, čtvrtek, kdy já točím. A chtěla jsem už zase mezi lidi, protože na mateřský jsem 3 roky a jako je to na palici. Krom toho, že my jsme se přestěhovali z Prahy, tak tady vlastně nikoho neznám. Já mám i trošku problém se jako seznamovat, jak jsem říkala v těch předchozích kecacích videích, tak ze mě se stal na mateřský strašný introvert, takže já mám velký problém se jako s někým seznámit a už jsem potřebovala mezi lidi a tím, že kluky z práce znám celý život v podstatě tím, že táta tu firmu vlastnil, tak se známe s nima od malička, tak jsem se prostě vrátila zpátky mezi v podstatě svoje kamarády a jsem za to hrozně ráda. Ale jak jsem říkala, to teda není jako můj vysněný cíl. Pojďme na tvářenku a tady je to úplně jasný, budu používat Pink Wing, ta je tak skvostná. Ta pigmentace, ten dokonalý odstín. Pojďme na rozjasňovač a tady si za boha nemůžu vybrat, jestli odstín Starlight anebo Satin Sheet, protože jsou ty dva odstíny úplně nádherný, ale ten Satin Sheet má v sobě takový jakoby žlutý duochrom a vypadá naprosto fantasticky. Ten Starlight je zase dost takovej jako do, až do zlata bych řekla. Já zkusím ten Satin Sheet, mě to nedá, ten s tím žlutým leskem. Ohoho. Pleťovku máme, pojďme ji celou zafixovat a na to jsem se vás na Instači zapomněla zeptat, jestli chcete Milk Hydro Refresh Spray anebo Benefit The Professional Super Setter. Ale tím, že jsme Milk používali
jako podklad, pojďme teda zůstat u Milk a použít jako fixační spray. Ten jsem ještě nikdy neskoušela, tak jsem upřímně dost zvědavá. Takže zkusíme. Stříčku to má super, úplnou mlhu. Pojďme na obočí a co se týká obočí, mám tady produkty dva. První je od značky Nude Sticks a to je tuška plus gel na obočí a druhý produkt je od značky Anastasia Beverly Hills a je to Brow Gel v odstínu Taupe. Takže na to jsem zvědavá, protože tady ta tuška Nude Sticks je taková ta trojuhelníčková, to znamená, že to není úplně detailní produkt. Na druhé straně potom teda má gel, který je bezbarvej. A já tady mám ještě ten gel od Anastasie, který ale v tom odstínu Taupe mi přijde, že je spíš jako taková šedá pro blondýnky. Tak uvidíme. Asi vyzkoušíme Nude Sticks tušku a Brow Gel od Anastasie, ať to trošku nakombinujeme. Takže já začnu tuškou. Jinak tu Nude Sticks tušku mám v odstínu Ashy nebo Ash Brown. No a co se týká práce, tak tady teda zůstat nechci, byť je fajn být v kolektivu, který člověk zná celý život. Ale mým snem je dělat kosmetičku a už je na čase si teda udělat kurz a spečetit to nějakým papírem, protože prostě bez toho certifikátu nic nemůžu dělat oficiálně. A to by mě bavilo, no, starat se lidem o pleť, radit jim, jak o pleť pečovat a mít opravdu jako lidi, kteří za váma přijdou s tím, že chtějí poradit a ne někomu na internetu vnucovat svoje rady nevyžádaný. Takže opravdu pomoct tomu, kdo chce a kdo si za mnou přijde. To by mě hodně bavilo. Ta tuška je dokonalá. Obočko máme a co? Zkusíme to teda fixnout tím gelíkem od Anastasie. Já si furt nejsem jistá, jestli to bude můj odstín, ale pojďme doufat, že jo, já si radši ten produkt otřu. A přijde mi to i takový, asi si ho nebudu otírat, mi to přijde i takový dost jako suchý. Jdeme na stíny a stíny, které jste mi na Instagramu vybrali, tak je paletka od Pat McGrath a je to Mothership ve spolupráci s Bridgerton. Ta paletka je doopravdy naprosto nádherná, ale je to jedna z těch paletek, se kterou málo jak vytvoříte kompletní jedno líčení, spíše to taková doplňkovka, protože tady je v podstatě jenom jeden matný stín a to tenhle, ale já mám takový plán, jak to udělat, abych použila jenom paletku, kterou jste mi vybrali. Poslední otázka byla, odkud jsem a já jsem původem z Prahy. Do svých 11 let jsem v Praze žila, potom jsme se s rodičema přestěhovali do baráku v Horoušánkách, Praha Východ. A odtamtud jsem se vrátila já zpátky do Prahy a po narození malýho jsme se přestěhovali do baráčku a teďko bydlím v Mnichovicích, což je kousíček od Říčan. Dneska jdu s líčením, který nedělám na svém kanále až tak moc často, zatím nebudu říkat, co si myslím, že to bude, protože Bůh ví, jak to dopadne, ale beru si ten jediný matný stín a je to ten nejtmavší hnědej. On je takovej hnědo, fialovo, mov, tak uvidíme, jak se projeví na víčku. Pojďme na další otázku a další otázka zní, zajímalo by mě, kde čerpáš inspiraci na líčení, jestli máš nějaký kurz, anebo jdeš podle tutoriálu. Já jsem se začala líčit v podstatě sama a netušila jsem vůbec, jak líčení tvarovat a podobně, takže jsem jela podle tutoriálu a v podstatě jsem se učila sama. Trošku problém nastal, když jsem šla na operaci horních víček, protože tím se mi úplně změnil tvar oka. V podstatě najednou jsem tam měla o centiák mín kůže a musela jsem se učit znova líčit. Nikoho by to asi nenapadlo, nebo málo koho by to podle mě napadlo, ale není to úplně tak jednoduchý. Vůbec mě to nenapadlo předem. A pořád mám pocit, že se v líčení dost hledám. U mě je velký problém právě to, že já neumím kreslit, já vůbec nemám cítění pro barvy, pro stíny, takže když se podívám na oko, tak si moc nedokážu říct, hele, tenhle ten typ líčení bude dělat prostě hezký oko, tady to vystínuju a vytvořím tím nějaký umělý stín. Já proto vůbec nemám cítění, bohužel, takže já mám to líčení těžší o to. Bojím se jít na kurz trošku z toho důvodu, že
se tam součástí těch kurzů dělají i různý face painty a má se tam ukazovat kreativita a opět jsme u toho, že já se trošku bojím, že tohle není úplně věc, kterou bych zvládla a že bych musela strašně vystoupit ze své komfortní zóny, což já prostě nerada dělám. No, takže kurz nemám, ale pořád ho zvažuju. Jedu podle tutoriálu a inspiraci na líčení. Hele, já většinou mám nějakou inspiraci. Chci se nějak nalíčit a nakonec to dopadne úplně jinak. Takže, ale inspiraci všeobecně na internetu. Já jsem nikdy nejala Pinterest, ale baví mě docela na Instagramu. Já nevím, jakým způsobem to tam funguje, ale já když si tam zapnu jakoby hledání, tak už mi tam vyjíždějí různý videa a fotky, který nějakým asi způsobem jako monitorujou to, co já sleduju a podle toho se mi ukazujou. Takže mě tam prostě furt vyjíždějí líčení a hrozně mě baví na to koukat, jenom tak, když nemůžu večer usnout. A dost často tam narazím na něco, co se mi tak strašně líbí, že to prostě chci vyzkoušet. Takže inspiraci beru zejména na Instagramu. A zejména na Reels videích. Víc než fotky se mi líbí Reelska, kde prostě vidím i ten průběh toho, jak to líčení probíhá. Protože zase já, když vidím fotku, málo kdy si z toho umím nějak vzít a představit si, jak asi probíhá to líčení, jaký barvy tam ten člověk kombinuje a tak. Zatímco jsme kecali, tak já jsem tady vytvořila takovou stínovou linku. Snažím se i o ten zobáček. Ale jenom takhle jako lehce. A teďko budu pokračovat asi tímhle štětcem, protože je nejvíc detailní. A budu dělat takovou grafickou malou linku ještě nahoře. Jak jste se s manželem poznali? To je dobrá otázka. My jsme se s mužem totiž poznali ve fitku. A asi spousta z vás ví, že manžel je výrazně starší než já a mně se na něm právě hrozně líbilo to, že on tam byl takový jako rozvernej, hrozně vtipnej, takový jako pubertální a já jsem vždycky inklinovala ke starším chlapům, protože jsem potřebovala k sobě někoho, kdo už to má v palici srovnaný. Což samozřejmě není známka věku, ale většinou je tam ta větší pravděpodobnost. No a u manžela mě právě vždycky bavilo to, že krom toho, že už je poměrně zralej, tak ale zároveň se chová občas jako úplný magor a jako absolutní brťák. Linku mám a stín, kterým budu pokračovat, asi pro někoho není úplný překvapení a všichni na něj čekáme a je to tady ten sen, který prostě nezachytí ta kamera, i kdybych se posrala. Ale je to naprosto nejkrásnější věc, jakou jsem kdy v životě viděla. A včera mi došlo, že nemám žádnou bezbarvou bázi potoční stíny, takže jsem ještě letěla rychle do drogerky a mám tady naprosto luxusní high-end kousek od Dermacolu Eyeshadow Base s tím, že jsem se následně doma koukala na recenze a ta báze má úplně strašný recenze, ale nám to až tak nevadí, takže uvidíme. Ona takhle vypadá, že je bílá, jestli něco vidíte. Ale já si ji zkusím asi malíčkem takhle jako rozpracovat na ruce. Ty vole, ona se úplně drolí. Ty vole, to je silikon v tubě. A teďko sáhnu malíčkem do tohohle odstínu. A zkusím ho tak jako lehce naťupat na celý pohyblivý víčko. Tohle neuvidíte na kameře prostě, no. Ten třpitivý stín podle mě na té kameře nebude vůbec vidět, ale on je úplně studenomodrej. Má v sobě až takový jako dofialova odlesky. A je to nejkrásnější stín, jaký jsem kdy viděla. Pojďme na spodní linku a já vyzkouším tady ten, je to totiž takový jakoby metalický stín červený. Vypadá až skoro jako krémově. Jsem hrozně zvědavá, jestli se vůbec bude nějak jako přenášet na štěte. Zkusím ho teda na spodní víčko. A pojďme na další otázku. Proč je tvým koníčkem kosmetika? Já už jsem to někde zmiňovala. A nevím kde, ale já jsem se vlastně k líčení dostala dřív než ke skincare. A až díky tomu, že jsem zjistila, že mám strašně suchou pleť a make-up na mý pleti vůbec nevypadá hezky, tak jsem se začala zajímat o skincare. A v podstatě si pořád stojím za tím, že umět se hezky nalíčit je jedna věc, ale dokud není o tu pokožku dobře postaráno,
tak nikdy žádný líčení na té pleti nebude vypadat dobře. Já ještě vezmu takový detailní štětec a sáhnu do tohohle třpitivého odstínu a zkusím se ho dát na spodní linku a do vnitřního koutku. Když to bude asi moc tmavý, tak uvidíme. Ne, je skvělej. A či máme? Pojďme na řasenku. A řasenku, kterou dneska budu používat, tak je cestovní balení řasenky od Sephory Size Up, která má super kartáček a akorát je strašně velký na spodní řasy. Ale jinak mi ta řasenka dost vyhovuje. Hledám zrcátko. Já začnu spodníma, jako vždycky. A další otázka byla... Teď jsem ji zapomněla. Kam ráda cestuješ a proč tam? Já jsem vždycky ráda cestovala. Já jsem procestovala už celou Evropu s rodičema. My jsme každý léto jezdili karavanem. A jezdili jsme vždycky na 3 týdny. S tím, že jsme si vybrali třeba 3 státy. Já nevím, severní Skandinávii a tak. A projeli jsme je celý. A vlastně od té doby, co se nám narodil malej, tak jezdíme do Chorvatska. Já vím, že to zní asi trapně, ale já to tam miluju a strašně se tam ráda vracím. My tam totiž máme jedno místo, ne, co se týká ubytování, ty střídáme, máme vždycky apartmány, ale miluju tam takovou zátoku, jmenuje se to tuším Mina Beach. A je to zátoka, která, za prvý tam teda nejsou vlny tím, že je to zátoka, a za druhý hloubka je asi 200 až 250 metrů od břehu. To znamená, že to tam není, za prvý to tam není vůbec hlava na hlavě. Ale za druhý, i když je tam víc lidí, tak vlastně se rozprostřeme dostatečně, aniž by jsme tam do sebe strkali nebo tak. V té velké zátoce, kde máte pořád vodu třeba po pás. Takže úplně v klidu se tam můžete namočit až po krk, můžete tam být na matračce, můžete tam být s dítětem, který se vám prostě neutopí v hloubce, já nevím, hned po pár centimetrech od vlezu do vody. A hlavně je tam teda písčitá pláž. Protože Chorvatsko je proslulý tím, že jsou skoro všude kamenné pláže. A toto dítě zase nedokáže asi tak ocenit válet se někde na šutrech, takže tohle je místo, kam my se strašně rádi a každý rok vracíme. Vždycky si říkáme, že už na to kašlem, že prostě to dítě vytáhneme jinam. Itálie, Španělsko, něco, Řecko. Ale prostě stejně nastane leden a my objednáváme, už předobjednáváme apartmány, aby na ty, protože my jezdíme na 3 týdny, tak aby měli čas v tom našem termínu, který my vždycky chceme, a to na začátku července, aby se to nekrylo s nějakým jiným zájezdem, protože 3 týdny je docela dost. Takže stejně nakonec vždycky skončíme v Chorvatsku. A to jsem ještě neřekla, my nejezdíme do Chorvatska jako na pevninu, ale jezdíme na Hvar, na ostrov a do Jelzy. Dneska nebudu ani dávat umělý řasy, protože řasenka teda odvedla svoji práci fantasticky. A ano, mám ty řasy takový jako zvláštně stočený, ale já je mám prostě přeležený od polštáře. Já ležím do polštáře ksichtem zabořená, takže bohužel mám ty řasy prostě takhle jako zvláštně přeleželý, ale tahle řasenka, ta teda jako natočí, zahustí, prodlouží. Perfektní. Ještě tady mám 2 dost podobné otázky, a to od koho čerpám inspirace a nějaký znalosti, to znamená koho sleduju a jestli sleduju spíš jako český anebo zahraniční influencery. Takže tuhle otázku spojím a já nejradši koukám na český a slovenský influencery, a to z toho důvodu, že moje angličtina není až tak dobrá. A musím na to koukat s titulkama, což není až takový problém, ale mám dítě. A ve chvíli, kdy usne, tak už zase nejsem schopná se soustředit na titulky. Ráda si u toho třeba i pokecám s manželem a nemůžu to furt pauzovat a tak. Takže já koukám zejména na český a slovenský blogerky. Teď si dám konturku a pak budu pokračovat. Jinak co se týká rtu, tak na rty jsem úplně zapomněla v Sephoře. Takže používám konturku, kterou mám tuším z... Tak teď nevím... z Cosibelli, myslím. A je to Lamel Long Lasting Gel Lip Liner, která je fantastická. A k tomu ale budu používat rtěnku ze Sephory. Je to miniaturka, ale je to moje nejoblíbenější rtěnka odstínem a je to Kat Von D Matte Liquid Lipstick v odstínu Love Sick. A ta je dokonalá. No a co se teda týká lidí, koho sleduju,
tak je to teda česká a slovenská scéna. No a co se týká líčení, tak miluju Petru Lovely Hair, Terry Makeup Tutorials, hrozně ráda se koukám na Deli Glow, Verony, na Eriku, taky se ráda koukám na Janču Hrmovou, na Gabulku, na Onyho a určitě taky na Karol Makeup Videos, nebo tak nějak. No a co se týká skincare, tak tam nejradši koukám na Drew's Beauty, na Tina Naté, taky ráda koukám na Eriku a určitě i na Be Beauty with Katy. To jsou asi takové moje 4 nejulíbenější blogerky, se kterýma nejvíc jako souhlasím i názorově a co mají jako nastudovaný nebo vědí o skincare. S tím, že Katka je ještě chemička, takže ta úplně ví, o čem mluví, dokonce teďko vytvořila i ve spolupráci ze Simple Therapy svoji značku kosmetiky nebo svoje krémy, což mi přijde úplně fantastický. Pojďme teda na tu rtěnku. No a tímto krokem se dostáváme na konec tohodle videa. Pojďme si ještě zhodnotit produkty, které jsme dneska používali. Všechno to bylo v podstatě first impression, takže já jsem sama zvědavá. Co se týká báze, tak to já už znám. Co se týká fixačního spreje, ten je teda fajn, na pokožce příjemný, okamžitě zaschne, ta střička je úžasná. Co se týká make-upu, tak ten je fakt nádherný. Co ale musím říct, že je úplně otřesný, tak je ten korektor. Ten korektor je na mě strašně suchý, dělá mi všude mapy. Zvýrazňuje mi vrásky pod očima. Ten pudr mě ale teda úplně taky nepřesvědčil. Neřekla bych, že by nějak jako výrazně rozostřil pory, není to nic, co bych jako neznala. I znám lepší pudry i z drogérie, takhle bych to chtěla říct. Co se týká paletky na obličej od Too Faced, ta je dokonalá. I tvářenka, rozjasňovač, bronzer, ten rozjasňovač vůbec nezvýrazňuje texturu. Ten mi vyhladil úplně texturu pokožky a je doopravdy nádherný. Odstínově je rozhodně nápaditej a nevšední, ale i přesto, že je nažloutlej, tak na té pokožce nevypadá vůbec nějak nepřirozeně. Hrozně se mi to líbí. Co se týká obočí, tak tady já jsem jako úplně v pohodě i s tím gelem, i s tou tuškou. Přijde mi, že mi to nakonec k vlasům jde dobře, takže s tím nemám vůbec problém. Co se týká řasenky a rtěnky, to už znám, obě můžu doporučit. Ta rtěnka je naprosto nádherná svým odstínem a řasenka dělá řasy úplně, že vypadají jak umělý, ale musíte ji nechat trošku vyschnout. Vím, že mi ze začátku ta řasenka vůbec nevyhovovala a čím je jakoby suší, tím ty řasy dělá hezčí. No a co se týká paletky očních stínů, tak tady není o čem. Tohle je něco naprosto nádherného, ale musím říct, že to není paletka. Pokud byste chtěli investovat a pořídit si jednu kvalitní paletku na denní líčení, myslím si, že tohle nebude úplně produkt pro vás, protože matný stín je tady pouze jeden, a to ten hnědej. S tím se těžko bude pracovat tak, abyste si třeba udělali jenom záhyb oka a lehce stmavili vnější koutky. Pořád vám tam bude chybět nějaký jeden tělovější anebo světlejší, ale za to ty efektové stíny a samozřejmě nejvíc tenhle, to je skvost, který naprosto nemá obdoby. A něco takhle krásného mám jenom v paletkách od Pat McGrath. Nemají ty stíny prostě obdobu. V žádných jiných paletkách nemám takhle nádherný stíny. Tak jo, to už by bylo ode mě pro dnešek všechno. Já vám moc děkuju za vámi položený dotazy. Doufám, že jsem jich zodpověděla co možná nejvíc. Pokud jste video dokoukali až do konce, budu moc ráda, pokud mi dáte palec nahoru. Určitě mi do komentářů nezapomeňte napsat, jestli se vám líbí takový formát videa, jestli chcete dělat Q&A častěji a zároveň, co říkáte na tohle líčení. Jestli se vám to líbí. A pokud se vám líbí moje tvorba, tak jako vždycky budu ráda, pokud budete můj kanál odebírat. Je to přece jenom asi nejvíc motivující záležitost pro to, abych točila dál. A zejména dvakrát týdně je to docela makačka. Určitě se taky nezapomeňte zakliknout zvoneček, ať vám neuteče žádný další video. YouTube vás totiž bude o mých nových videích informovat. Ode mě je to pro dnešek všechno. Já se na vás budu moc těšit zase příště. Do té doby buďte hodný, zdravý, hezký. Ciao.